No tak já si myslím, že herci by měli mít muzeum, protože když ho má Lenin, tak ho můžou mít i herci, ne? Já jsem se před 5 lety zbláznil a rozhodl jsem se koupit poslední soukromou nemovitost v Ratibořicích. V té budově otevřeme první herecké muzeum v Čechách. Místo, ve kterém bude zastoupena drtivá většina českých herců, ať už hráli malý nebo velký role, herců divadelních, filmových i televizních. Rozhodl jsem se pro Ratibořice, protože jsem jednak východočech a jednak tou lokalitou projdou 100 000 lidí ročně. Součástí toho areálu hereckého muzea bude i chodník slávy a herecká alej, ve které budou připomenuty opravdu velké osobnosti českého herectví. Já jsem nedávno jel u nás v Praze Vyšehradskou ulicí a zjistil jsem, že máme dokonce muzeum nočníků a toalet a záchodů. A tak si říkám, proč bychom neměli mít muzeum českých herců, kteří celý život pracují pro vás, pro diváky. Své osobní nebo pracovní předměty nám doposud věnovali desítky českých herců. Herci nám věnují plakáty, fotografie, osobní fotografie, kostýmy, rekvizity, ale třeba i takový osobní předměty, dost netradiční. No, myslím, že se mají návštěvníci muzea na co těšit. Už v tuhle chvíli vlastně přesto, že ten dům ještě nestojí, tak jsme vypracovali s řadou osobností v čele s Martinem Dejdarem jakýsi aktivity té budovy. To znamená, že ta budova bude žít, opravdu ty herci se budou tady pohybovat mezi těmi lidmi, budou tady několik nocí s námi spát, budou tady pracovat, mít besedy a samozřejmě celá ta činnost vyvrcholí hereckým festivalem nebo festivalem herců a hereček, což bude první festival v Čechách, který bude právě o těch hercích. A že se budou moct milovníci herců, filmu a divadla dotknout předmětů, kterých se dotýkali jejich oblíbení herci. Zaplať pán Bůh za tu nádhernou myšlenku a zaplať pán Bůh za to, jestli se to povede. No já děkuju každopádně všem těm, kteří nás už podpořili, lidem, firmám, institucím, spolkům, partám a děkuji těm, kteří nás třeba ještě podpoří a věřím, že ten projekt dopadne velmi dobře a těším se, až se tam všichni společně sejdeme.